Jo, ty, s tebou mluvím, ty kumo. Chceš být jako já? Už běžím čistý kolečko a během toho jsem se naučil kvantovou fyziku. Protože tohle je možný jenom u nás. Zatýkám tě za tvůj skvělý vzhled. Kde jsi vzal tuhle perfektní bundu? Přímo tamhle. O ne, to je gymnázium Litoměřická. Hej, tam běží. Je to šílené. To je neuvěřitelné, zase správně. Jenom na Gimli tu pochopíte metodu kouknu a vidím. Halo, u telefonu Heřman Blanka, soukromý detektiv. Detektive, potřebuji s vámi mluvit. Je to naléhavé. Počkejte, hned tam budu. Tak povídejte. Detektive, situace je vážná. Proto jsem zavolala právě vám. Jo, jsem fakt třída. Takovýhle případy jsou mým denním chlebem. Na škole se v poslední době stalo mnoho incidentů. Někdo úmyslně sabotuje skvělou pověst naší školy. Ještě nedávno jsme byli nejprestižnější škola v Praze a teď už nejsme ani v top 10. Klídek, já si s tím šmejdem poradím. Detektive, vkládám ve vás plnou důvěru. Doufám, že mě nesklamete. Při vašem úspěchu vás odměna nemine. Drahý zboží má svou cenu. Zavřete oči. Odchází. Povězte, co se vám v poslední době stalo nenormálního? Tak, malí muži, musíme si definovat pojmy. Co to znamená nenormálního a co to znamená v poslední době? Už je to nějaká doba, co jsem byl naposled na škole, ale koukám, že to pořád to stejný. Stejné. Buďme spisovní, malí muži. Ano, spisovní. Pojďme ale už k věci. Co se tady stalo minulý týden ve vaší třídě? Tak, já svoji třídu vedu k naprosté poslušnosti. A jakákoliv neposlušnost není tolerována. Nicméně, minulý týden jsem přišel do učebny a tahle tabule byla nesmazaná. Bylo to ve středu a nedokážu si to vysvětlit. Je na vás toho škůdce dopadnout a potrestat. Tak já vám děkuji za tento smysluplný příspěvek, ale já už budu muset jít. Nemám čas řešit takovéhle nesmysly. Nesmysly? Tomu říkáte nesmysly, mladý muži. Ve škole by tohle bylo za 4. To jsou vaše rodiče. Chci s nimi mluvit na zkuskách. O tom... Už jsem vás očekával. Máte 2 minuty zpoždění. Omluvám se. Zácpa. Však to znáte. Nuže, vy jste tu byl v den, kdy se na škole porouchaly tiskárny. Povězte mi,
Co se v té době dělal? Tehdy jsem si šel, jako každý pátek, kopírovat nějaké pracovní listy pro svoje studenty. Pokračujte. Přišel jsem k té tiskárně a začal provádět tradiční postup kopírování. Takže po pár pokusech jsem s klidným pocitem neúspěchu odešel správně. A jste si vědom, že druhého dne se tiskárna nalezla brutálně zdemolována, její vnitřnosti se válely po celé chodbě a toner tekl po stěnách. A čirou náhodou jste byl právě vy posledním člověkem viděným, jak manipuluje s touto tiskárnou. Nepřijde vám to jenom trošičku podezřelé? Ne. Hele, ty prevíš něco o tom výpadku internetu z minulý středy. Přibliž mi to. A jo, to jsme zrovna měli hodinu, jak říkáme. Dělej si to chceš. Někdo tomu taky říká čeština. A brali jsme nějaký básničky. Dnešní hodinu budeme věnovat generaci lumírovců, mezi které patří i Jaroslav Vrchlický. Základním tématem této generace byla překladová literatura dost nepůvodní. Je to báseň, která je krásná, objevuje se tam častá anafora. Není možný, je prostě Šel poutí a měl v srdci perly rosy. Za trochu lásky šel bych světa kraj, jak ten, kdo zpívá u dveří a prosím Vrchlický vždycky vezme za srdíčko. Uča si myslela, že nás tou protezí nějak dojala. Fakt borka. A zjistili jste už příčinu výpadku? No to já nevím, se zeptej ajťáků. Tamhle nahoře. Po schodech. Tak teda děkuju. Je tam někdo? Kdo tam? To je jedno, otevřete. Ty jsi ten exekutor, já slibuju, že se ten Bitcoin zvedne. Dej mi ještě týden. Okamžitě otevřete, nebo ty dveře vyrazím. Potřebuji se s vámi promluvit. Tak pojďte dál. Minulou středu zde došlo k výpadku internetu. Můžete mi říct něco bližšího? Je to strašné. Doteďka se mi to nepodařilo nahodit. Za to můžou určitě ufouni anebo hackři. Takže ufouni. Dobře. Omluvte, že jsem tak smělý. Zkontroloval jste vůbec, zda v tom vašem routeru proudí volné elektrony? Je v tom elektřina? Má to šťávu? Tak to mě teda nenapadlo.
Povězte mi, jak se to celé stalo? Ten den začínal jako každý jiný. Vždy se cvičilo na to, že se to jednou stane. Ale nikdo nečekal, že se to stane ten den. S ekonomickou situací souvisí i hlavní město Caracas. Dle statistik je to hlavní město s největším počtem vražd na světě. Zprvu jsme si mysleli, že to je pouze rutinní záležitost. Ale pak to přišlo znovu. Obyčejní lidé v Caracasu mají enormní nedostatek spotřebního zboží. Klid. Sednou, někdo si zápustil, utahuje. A zas. Chybí základní potraviny, jako je například mouka, cukr, nebo třeba i zubní pasta. Klid, žádný spěch. Zase s tím určitě něco dělají. Nikdo by nečekal, že zrovna čtvrtý bude osudný. Před obchodem se tvoří dlouhé fronty. Nerušte mi sakra moji hodinu! Co pak se hoří? A teď pak. Tehdy uhořelo 24 dětí. Naštěstí jsem jenom suploval. Začalo mi připadat, že by zatím mohl někdo stát. Všechny stopy vedly k jednomu pachateli. Očividně profík. Ale kdo by to k sakru mohl být? Inspektore, co tady děláte? Ale volali nám, že tady řádí nějaký magor se sekačkou, že jsme museli okamžitě přijet. Co to melete? S jakou sekačkou? Vždyť tohle je ten nejklidnější chlapík, kterýho jsem tady potkal. Když si tu sází lilie. Jsou to petunie. Tak ať vám to řekne sám, když mi nevěří. Je to pravda s tou sekačkou? Víte, já jsem běžně klidný a citlivý člověk. Haha, hustý. Ty fakt letěl. Já vím. Máš pěknou mínu. Jsi skvělý, že jo? Květiny jsou moje vášeň, víte. Vědět to takhle růst, to se nevyrovná žádnému lidskému pocitu. Je to až nadpřirozené. Ale když mi je nějaký plantážník z dupe, tak se neznal. Ale civilizuje se. Přiznávám, že jsem ty plantážníky rozjezdil. No a co? Oni si začali. Přísahám vám, že jsem ta těla zcela využil. Jako hnojivo to slouží dobře. Květiny si je vychutnají. Bože. Ale jak si můžete být tak jistý, že to byli oni? Květiny mi to pověděli. A to by stačilo. Jdeme, Květina Tyčkovníkovský. Tady se musí dít fakt něco divný. To už je tenhle týden druhý magor. Jak jako druhý? To vám řekne nejlíp ten, kdo to přežil. Tady máte komplet. Doslechl jsem se, že ty seš ten, kdo to přežil. Co se stalo?
Bylo to strašný. Příšerný. Prostě. Co bylo tak strašný? To si ani neumíte představit. Ale co pro boha? Tak mluv sakra. Bitva. Tělocvičnu. Co? Přišlo mi, jako kdyby to nebyl on. Jako kdyby mi někdo pomohl. Nikdy se tak předtím nechoval. A co bylo na jeho chování tak neobvyklého? Od nás jednou prostě jen tak sebral. A z ničeho nic postavil nás na jednu stranu tělocvičny. A sám se schoval do takového ukrytu naproti. Chvíli bylo hrubové ticho, ale pak začal. Ale pane profesore, já mám omluvenku. Klapni ty simulante! Moji kamarádi tam padli. Já jsem přežil jen díky tomu, že neumím běhat. To je mi líto. Byli to dobří chlapci. Ale říká si, že by zatím někdo mohl stát. Ano, vrkalo mi to hlavou. Ale pak se mi vybavila jeho tvář. Jaká tvář? Taková sebevědomá. S přehledem o všem, co se nečustne. Fajn, ale komu patří? Patří. Patří. To vypadá na otravu. Velmi správně, detektive. Kdo tam? Tak tady mě máš. Celé mé kráse.
Myslím, že tenhle případ už nevyřešíš, detektive. To si ale myslíš špatně. Když jsem dělal přijímačky na tohle gymnázium, učil jsem se každý den. Celý 2 roky. A víš co? Nevzali mě. Ty šmejdi mě nevzali. Prej jsem špatně spočítal, kolik jablek a hrušek ta blbá mačka nazbírala. Proto jsem skončil v té díře. Celých 8 let jsem se těšil, že Gimli zničím a už nebude. Všechno se mi dařilo, jenomže pak si začal šťourat ty. A já šťouraly nemám rád. Mám tu ještě prácičku. Vyjde druhý slunce, ale teď si ještě užiju tebe, detektive. Na zem, dělej! Ruce za záda! Teď už to nech na nás, detektiv. My si s ním poradíme, ale příště nám radši brkni, jinak si neumíš. Byla by tě škoda. Skoro jsem ho dostal. Jasně, že. Hoši, zbalte ho, jedeme na stanici.